A jeden speciální pozdrav mám tady pro Aleše Matouška a taky dárek. Chtěl bych nadělovat hned od začátku. Aleši, přátelé, to je náš, to je náš odvárka, jo? Ten je tady každý díl, celých pět let, co to vysíláme, že jo? Pokud tady mohlo být publikum, takže k Vánocům hra Fanzona, je to plný fotbalových vědomostí, jo? Tak ať se ještě zdokonalíte. Aleš Matoušek. Děkujeme. Tohle je 163. díl a Aleš tady byl 180krát. Sledujte kanály O2TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.